To byla v Litvínově náročná bitva, jak jsi viděl? Jo, vyrovnaný utkání, tak my jsme věděli, že ty předešlý zápasy s nimi, vlastně tady to bylo 0-0 doma, 1-0 výhra, takže to bylo o jednom gólu a naštěstí se nám to podařilo a vyhráli jsme. Co myslíš, že bylo rozhodující ve váš prospěch? Rozhodující, tak ta třetí třetina, že jsme soupeře skoro ničemu nepustili a podařilo se nám z předbrankového prostoru dát gól a rozhodli ty předbrankové prostory. Ten zápas byl celkem dost vyhrocený, tak co tady k tomu říct? No, tak to asi nebudu komentovat, ale prostě bylo to, měli jsme hodně oslabení, tak jeden gol jsme dostali, ale víceméně jsme to zvládli, to oslabení, takže to bylo docela dobrý, ale do přesilovky jsme se nedostali. No. Jak jsi zmínil, hodně oslabení, obecně tam bylo hodně početních výhod, tak jak pro tebe to bylo třeba náročné, ty hodně chodíš na to oslabení? No, tak hlavně to pětiminutový, tak to bylo vlastně nejdřív 4-4 a pak 3 minuty to bylo oslabení a tak jako náročný, každý oslabení je náročný a zvládli jsme to. Litvínov se v závěru, přestože prohrával, do moc šancí nedostal, tak co myslíš, že tam bylo nejdůležitější? Tak hráli jsme dobře to střední pásmo, házeli jsme si puky za ně, nebyly tam žádný ztráty velký nám na čarách, takže to bylo pro nás dobře a pak ten závěr jsme zvládli. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.